Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes jsem vám slíbil, neboli dalším videjku jsem vám slíbil, že tady udělám, přátelé, jídlo na svatbu, přátelé. Já už to znám víceméně, protože jsem svatbu měl, ale každý to má jinak, každý to má určitě rozdělený jinak, každý to má jinakrát samozřejmě. A tady je toto krásné jídlo na svatbu. Úžasný, dneska je to úplně v pohodě, svatební raut, to prostě tady jede, je to prostě moderní, myslím, že to je takhle krásně naservírovaný, tady mají taky krásně, jo, prostě moderní styl dneska, jak už vidíte, tak už jsou víc i vymoženosti samozřejmě. A tady toho je dost, podle toho, jak si tady zvolíš, kolik lidí máš, tak si zvolíš, kolik porcí samozřejmě a samozřejmě zaplatíš, kolik máš na to, prostě je to tak, ale je to prostě zajímavý, tak jsem vám to chtěl tady zpříjemnit krásným videjkem ohledně svatebního jídla, přátelé, a krásný jídlo, tady vidíme, úžasný, samozřejmě tady máme další krásné jídlo, určitě si to někdo dá takhle na svatbu, kuřátko, neboli, já nevím, co to je, myslím, že i, nebo jestli to není žabí dokonce, žabí, ale to ne, to bude nějaký, prostě kuřátko samozřejmě. A tady máme další podle chuti brambory americké, krásně takhle naservírováno. To samozřejmě musí být na svatbě. No, tady kdo prostě má šanci, kdo má větší svatbu, tak si takhle udělá jídlo. Myslím, že tohle si myslím já, že tohle je jako tatarák, něco podobného, protože to vypadá, že to je syrový maso a většinou se dělá to jako tatarák, přátelé. Tady máme další, no, na špejli nějaký, to vypadá jak špíz, ale není, je to na tyčce slaný, takže to je nějaká slaná, někdo si krásně takhle ozdobí. No, přátelé, když je to jednou nebo dvakrát ženatý člověk může být, nebo kdo chce za svůj život, tak může kolik chce samozřejmě. Ale tohle je úžasný, tohle to je úžasný. Myslím si, že bezpochybně bych tohle bral já tam na svý svatbě. Ale já nemůžu říct, že moje svatba byla něco špatně, každý si to má podle sebe. Myslím si, že moje svatba byla úžasná v tomhletom, že jsme se najedli, že jsme se napili samozřejmě a bylo to pro mě dostačující svatba, kterou já jsem měl teda víceméně. Tady mám krásně další naservírovaný slaný jídlo, jo, úžasný, úžasný sladký jídlo, taky krásně jídlo, o, tohle je spíš, přátelé, jídlo to samozřejmě je, ale je to vlastně vůbec celkově koláč, dal bych si ten sladký koláč dneska, protože mám dneska takový den, na sladký chuť, takže jsem si říkal, že bych si dal, ale i možná, že bych si dal nějaký to vínko. A samozřejmě všeho z chutí bych si dal víno, neboli tu vodku, přátelé. Ale alkohol škodí, samozřejmě. Když to je tak přiměřeně, tak si myslím, že to stačí takhle přiměřeně, samozřejmě. No, přátelé, já si myslím, že tady z toho, z té svatby je to asi všechno. Každý tu svatbu tak nějak pojal jinak, samozřejmě si myslím. Myslím si, že spoustu věcí, co se týče ze svatby,
Každý má svoje zkušenosti samozřejmě. Já jsem měl taky svatbu samozřejmě a doufám, že poslední. A doufám, že už se ženit nebudu. Doufám, ale může se stát leccos samozřejmě ve svém životě. Takže říkám, že já jsem si to užil. Budu se s váma tady loučit a mějte se hezky. Ahoj!